60% Bulharů se domnívá takto. 50% Chorvatů. Víte kolik Čechů? 20. Jste pesimisti, 20%. Čím to je? Proč si myslíte, že třeba, kdybychom to položili opačně, proč si myslíte, že nemáme vliv na Evropskou unii? Protože jsme malí a slavní? Historická zkušenost nějaká, že si myslíme, že jsme strašně k ničemu. Ale to je zkušenost, ale dost často jako slyší, jsme malí a v Evropské unii rozhodují velcí. A zajímavý na tom je, že všechny ty země, které jsem jmenoval, jsou menší než my. Čili je to jako jakýsi vnímání tady tohle, kdy my emotivně jsme přesvědčeni, že to na nás není hodný a že to nejsme schopni ovlivnit. Máme proto 1001 důvod. Já jsem nedávno taky na Facebook psal, že Evropská unie je strašně složitá, bezesporu. Evropská unie dobře nekomunikuje. Evropská unie často dělá věci, které se nám nelíbí, jako samozřejmě. Velmi často nesouhlasíme s tím, co dělá. No a teďka je otázka, jestli tohle má být důvodem toho, že ji nemáme rádi. Já jsem se zamyslel nad svojí manželkou a nad tím, jak se na mě dívá moje manželka. Bezesporu jsem pro ní neúnosně složitý, bezesporu velmi špatně komunikuji, bezesporu každou chvíli nesouhlasí s tím, co dělá, a to, co dělám, občas je pro ní úplně nepřijatelné, přesto se máme rádi. Ale my jsme z toho vytvořili určitě Evropské unii nějaký jako velmi silný nějakou negativní emoci. No a jak to teďka v praxi je? V Evropské unii rozhodují dvě instituce. V případě, že vznikne nějaká regulace, která se vám líbí někdy a často se vám nelíbí, tak ta regulace vznikne proto, protože ji schválí ministři členských zemí, tedy lidi, kteří jsme si zvolili v našich volbách, a poslanci Evropského parlamentu. V obou případech se rozhoduje většinou, pokud není někde určeno, že se rozhoduje jednomyslně. To znamená, když to trochu zjednoduším, protože jsou tam taky ještě nějaké propočty, tak český ministr na tom jednání ministrů má stejnou váhu jako německý a jako lotyšský. Pak se tam propočítává nějaké většiny. Ale je to prostě jeden z 28, který mimochodem má stejnou možnost se pobavit s těmi ostatními, aby ten jeho názor podporovali, anebo má stejnou možnost se postavit do rohu a do toho rohu jako říkat ty svoje názory, aby je nikdo neslyšel, a pak v Čechách dát rozhovor, jak nás zase ti lumpové doběhli. Čili ministři, každá země má prakticky stejnou váhu. V parlamentu to funguje trochu jinak. V parlamentu máme poměrné zastoupení, čili to znamená, malá země má méně poslanců, my tam máme 21 poslanců. Pokud se nepletu, my jsme 11. největší země v Evropské unii, což většinou lidí překvapí, protože čeká, že jsme menší. Jsme podle, myslím, poslední data jsem viděl, podle sčítání 2014 nebo 2015, tak jsme tam byli číslo 11, možná jsme teďka o trošinku díky demografii klesli. Takže tam máme 21 poslanců, což v 751 není velká síla, ale ono ani těch 90 německých není velká síla, vzhledem k tomu, že jsou tam poslanci za vládu, jsou tam poslanci za opozici, jsou tam poslanci za nesmířitelnou opozici či alternativní vlády. Takže ta Evropa vždycky funguje na základě toho, že vyhraje ten, který vytvoří dostatečně velkou většinu.